Ona jediná vedle mě každou noc usíná. Teenagerovská pop-punková kapela On The Way na sebe poprvé upozornila vítězstvím soutěži Rocková Olomouc, kde předskakovala finské metalové star Tarja Turunen. Čau, my jsme On The Way, jsme kapela z Bruntálska a je to drsný kraj, takže nejsme žádný ořezávatka. Ořezávátka těhle energií nabití muzikanti rozhodně nejsou. Za pouhý rok svého působení stačili vydat desku, natočit videoklip a mají tolik písniček, že to hravě vydá na celý koncertní playlist. Skládám já s tím, že občas skládá něco brácha. Teďka jsme natočili CD do Panic, což je už taková tvrdší tvorba. Všechny písničky jsou celkem rychlý a je to na téma Panic. Stejně jako na koncertech se i v nahrávacím studiu dokázali kluci pěkně odvázat a natáčení desky si užívali. Když je ta písnička o holkách, tak řeknu, zase, tak ale, když tohle už máme 20 písniček. A když to je o něčem jiným, třeba o škole, o tom, jaký nemáme rádi, nebo na nějaký drsnější téma, tak řeknu, už tě, kámo. Kapela On The Way míří střemhlav vzhůru. O tom, že se bez pochyby jedná o pozoruhodné a talentované muzikanty, svědčí jejich účast na dnešní akci Benzone Showcase v pražském klubu Rock Café, kam si je můžete přijít poslechnout naživo.